Ahoj kamarádi! Vítám vás u druhého dílu finanční gramotnosti. Tentokrát máme téma spoření a plánování. Co jsou peníze a k čemu slouží, už víme. Ale jak na peníze, abychom je dobře využili, aby nám jejich hodnota dobře posloužila? Víme, jak k penězům mohou přijít dospělí, ale co děti? Mohou děti pracovat v továrnách nebo třeba v restauraci podobně jako dospělí? V žádném případě, na to je zákon. Dětství je určené ke hraní, učení a rozvíjení. Každé dítě si však rádo něco koupí. Jak tedy přijde k penězům? Většina dětí dostává kapesné od rodičů nebo i prarodičů. Některé děti dostávají peníze za výkon ve škole, některé za pomoc rodičům v domácnosti nebo na zahradě. Každá rodina to má jinak a má také jiné možnosti. Záleží na příjmu, tedy výplatě rodičů, a také na jejich postojům k penězům a vyplácení dětí. Mám pro vás 2 ukázky, jak je možné s penězi pracovat. Protože jste děti, ukážu vám příklady, jak s penězi nakládali 2 kamarádi, kteří se potkávají jednou za měsíc. Honzo, už jsi viděl tu novou stavebnici? Tu fakt chci. Jasně, taky ji chci. Rozhodl jsem se, že si na ní ušetřím. A z čeho? Máš stejný kapeslí jako já? To jsi schopen z něj něco ušetřit? Nějak to udělám. Tak to jsem na tebe zvědavej. Příště si to povíme. A tak si oba chlapci šli za svým cílem. Co myslíte, jak to dopadlo? Oběma se přáním splnilo, ale každému jiným způsobem. Za měsíc se opět potkali. Tak co? Máš tu stavebnici? Kterou? Jo, tam tu. Jo, mám. Ukecal jsem rodiče a ti by ji koupili. Teď už mě ale moc nebaví, poohlížím se po jiné záležitosti. Tak to já jsem z ní pořád nadšenej. Jak to? No, protože jsem si na ní vydělal a ušetřil. Plánoval jsem a vymýšlel, jak bych ji mohl získat. Rodiče byli z mýho plánování nadšení. Tak mi zadali práci, kterou by mi zaplatili. No, natíral jsem plot na chalupě, ale moc jsem si to užil, protože jsem přitom myslel na tu stavebnici a na to, jak si ji sám koupím. Teď si ty stavebnice fakt vážím, protože má pro mě jinou hodnotu než ostatní hračky, které jsem kdy dostal. Aha, to zní zajímavě. No, já všechno svý kapeslí utratil za sladkosti a blbiny a teď z toho vlastně nic nemám. A to jsi celou dobu jen makal a šetřil? To ne, dopřál jsem si i potěšení, samozřejmě. Něco z kapesního jsem taky utratil za sladkosti a blbiny, ale ne všechno. Pepa odcházel s broukem v hlavě. Jaké z toho plyne ponaučení, říkal si. Já bych to řekl takto. Jsou různé cesty k dosažení cíle. Vyberte si pro vás tu nejlepší. Honza má zkušenost do budoucna. Až bude dospělý, bude pravděpodobně lépe než Pepa vědět, jak se o sebe postarat. Je jistě výhodné uvažovat o vlastních příjmech, pamatovat na vlastní přičinění a spořit do zásoby. Pamatujte, peníze jsou šikovný nástroj k naplnění svých potřeb a přání. A stejně jako se staráte o všechny své nástroje, aby dobře fungovaly, i o peníze je nutné se dobře starat. To je o spoření a plánování vše. Příště se můžete těšit na kupecké počty. Zatím se mějte krásně.